Thank you.
vede Monika Svobodová se svým vlastním návrhem a Klára Šarová též se svým návrhem. Denisy Hanákové nám předvede Veronika Knedlová. Ale to nejde, nebuďte jako malé dítě.
Pojďte se, já nejsem jako malý dítě, zas mi to jako neblábolte, jo? Já tady se snažím prostě, potřebuju mít kluka a vy tady mi říkáte, že budu mít holku. To se mi vůbec ani nechce líbit. Prostě, já, víte co, já vám to nějak to udělám, jo? Já vám třeba zadarmo jako, co? Jako, co zadarmo? No, že byste mi to jako vyměnila. Že prostě nějaký tatínek třeba ve druhé porodnici čeká, že bude mít holčičku, ale jednou prác, nedejdu, že se mi narodí kluk. Ježišmar, tak je. No. A teď mi prostě přijede, strážný anděl, pane, narodila se vám dcera. Teď vezmete toho jeho syna a vyměníte to za tu moji holku. A, no ne, nezadarmo, jako ne, to já bych vám jako, já bych vám to zaplatil. No co to děláte, člověče? Okamžitě to schovejte! No, to jsem ještě neviděla. Počkejte, vy mě máte za nějakého podvodníka nebo co? Co to máte? To je voda. No tak to jete sem, když nic jiného není. Pojďte se. To jsou nervy, to já nepodcením na tom sále, ty čo? Jak jste říkala, 1000 lidí, tam protokolujou, tam porodujou a teďka prostě, teď vy se tam motáte, že jo? A něco podržet, něco upustit, jo? A teď prostě, když se náhodou nikdo nedívá, tak to vezmete a uděláte. A nikdo si něčeho nevšimne. No, jde to, ne? No, to teda nejde. Ne, ještě jednou, řekněte, jde to nebo ne? Ne. Tak mi přijeste knihu přání a stížnosti. To nemáme. Nejste v krámě. Aha, jo, tak mi zavolejte soudního ředitele. To tady taky nemáme. Jo, dobře. No, dobře. Tak mi ukažte váš občanský průkaz. No, ten tady jaksi taky nemá, že? Aha, takže vy nemáte knihu a přání a stížnosti, vy nemáte ředitele, vy nemáte chlapečky na skladu. No to není pravda, to je holub. Prosím vás, co se tady děje? Vy se do toho ještě vůbec nepleťte. Dovolte, sestro, co se tady děje? Míte, pane primáři, tady pan Brejla není spokojen s chodem naší porodnice. Aha, to jsem neřekl. Nechce se spokojit s holčičkou. Tak jsem to řekl, protože, pane doktore, ne, nic neříkej, pane doktore, já tady chodím, celý den tady sedím, mám oteplý kotníky, bolí mě nohy a vy mi tady říkáte, že mám mít 7 let. No to ne, pane doktore, pane, já chci kluka, hned teď, pochopte mě jako chlapa, pane doktore. Ale já vás chápu, ale prosím vás, sestra za to nemůže. To je vaše sestra? Co? No tohle jste říkal, že je vaše sestra. Tohle. No když jste to říkal. No to je naše sestra. No jo, takže bude to pěkný rodinný podnik. To jo, to. No, ale přece ani já, ani tady paní sestra v tom, jak si prostě nemáme. Jo. To je prostě věc přírody, jestli rodí. Chlapeček, někdy holčička. Jo, věc přírody, no to určitě. Poslechněte, to jak jste říkal, no. Jestli jednou narodí chlapec jednou holčičku na střídačku, že jo? No, tak jak to, že mě se... Mě, proč mě se to nestřídá? Furt, hod. Sedmá holka! Jak je to možná? To mě vysvětlete, když je. Ale co my s tím můžeme dělat? No, teď nevinný pomínkový oči, no to jo. Vás vidím jak do hubený kozy. No dovolte! Vy se toho taky nechytejte. Třeba se podívejte. Pojďte, pane. Já jsem klidnej člověk, ale když já se naštvu, pak, když já se naštvu, to si mě nepřijde. Protože, pane doktore, já když se na... Vy si myslíte, že já tady stojím takhle obyčejně, jak tu jsem, a vy když tady lítáte v těch bílejch pláštích jak luftáci, že já se zvát tady posadím na zem. No to určitě, pane doktore, proč já bych nemohl mít kluka? No proč to, no řekněte mi. A co na mě chcete ještě slyšet? No tohle to, že pro mě nemáte odpověď. Páč, tak je to vždycky. Vždycky to vyžene ten chudák prostě. A tak, a já se na vás budu stěžovat. Ale pan... Maň, ticho! Maňo, ty se tam nedej! Postav se jim, nebudu loupat! Jste Maňo, v porodnici! Ticho! Nemluvím já! A tak, a budu si na vás stěžovat, protože já mám kamaráda v černý kronice a tak to bude. A já se na vás budu stěžovat, protože já chci kluka, hned teď. Tak, pane Brejla, gratuluju. Máte krásné dvojčátka, chlapečka a holčičku. Ještě jednou. Máte chlapečka a holčičku. Cože mám? Chlapečka a holčičku. To první ještě jednou. Máte chlapečka
Já o chlapečkách? Ne. Jo? Ne. Vy si mi dáte stranu. Já o to jiná. Vy si mi dáte stranu. Ne. Jo? Vážně? Já o chlapečkách? Jo. Tak já o chlapečkách. Tak to asi můžu dát prcka na oslavu, protože já mám chlapečka. Na shledanou. We'll be right back.
owe some credit to. Guess my gentle burning boots I must in time. Metalcore, hardcore, metalcore, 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 metal